se až řeknu toď, hrozně rychle rozběhnou a políbí ty, co mají nalevo. A ty, co jsou nalevo, se strašně rychle rozběhnou a dají hudla na tomu, co je napravo. Jo? Všichni to chápeme, takže si počkejte. Spustu, tam vzadu, stojíš na tom umělohmotným, musíš pryč, pojede sanitka za chvilku. Sanitka, a vy dneska pojede, jo, to je sanitka, stejnou. Držte! Zanadávací je tak.